Zdarec všichni, nastupujeme do dalšího vozíčku, který se bude ubírat nahoru a dolů po horské dráze Let's Play ze hry Rollercoaster Tycoon 3. Myslím si, že jsme minule dost načli tady ten první level, ten první scénář Vanilla Hills. Máme před sebou několik málo kručků k tomu, abychom dokončili tady tu úroveň Tycoon. Posledně jsme postavili tady tu velkou, obrovskou horskou dráhu. Já jsem se na to díval, na ten díl, a on byl takový ukrutně nudný, tyjo, tak já doufám teda, že mi to prominete a že to dneska bude lepší. Takže, dráhu jsme postavili, koukneme se, jak jsme na tom teďka s financema. Park value 77 tisíc, to znamená, že bychom měli teďka hodně přitlačit. Kolik nás vůbec stala ta horská dráha? Počkat. Aha, to bylo asi tak rozkouskovaný, co? 2, 5, skoro, 7, 8 tisíc. Tak to není tak hrozný. To není tak hrozný. Tak máme dvě horské dráhy. Tady bychom se měli podívat vlastně na cenu, na cenu. Ať to nedáváme zbytečně lacino a pauzujeme samozřejmě. No tak, cenu povídám. Dolar. Upadli, tyjo, nebo co? Já bych měl napařil minimálně, tyjo. Kolik? 6? Zkusíme 6 a uvidíme, co to budu říkat. Tak. Jsme v zeleným. Excitement high, intensity high. Blbě jim z toho jenom prostředně, což si myslím, že je dobrý. Tak. Těch vozičků by tam mohlo být možná víc, že jo? Ale to nevadí, teďka nechme. Tady nic nepotřebujeme, maintenance je v pohodě. Jak se na tom s personálem? My tam máme, jestli se nepletu, dva mechaniky a tři uklízeče, jenom tři uklízeče. To jsem myslel, jsme na tom líp teda. To nevadí, to nevadí, to nevadí. Tady nám to úplně krásně, parádně. A já se omlouvám, teď jsem si uvědomil, že tady asi něco hrozně hlučí, takže ještě uděláme. Settings, settings. Game volume. Stáneme úplně dolů, ať něco slyšíte. Taky z toho, co říkám já. Tak. Troška blítíček. Balonky v pohodě. Jinak jsem se koukal, co to znamenají ty inflatables, jsou to skutečně nějaký nafukovací věci. Čekal jsem teda, že tady budou mít prostě nějaký jiný balonky, ale asi jim dají prostě krabičku do ruky a vypakuju je ven. To nevadí. Tak. Máme 13 000 dolarů. To je věc, která se říká o nějakou novou atrakci. Tak, co postavíme? Horskou drahu už ne, prosím. Tady to, co jsou ty gentle rides, ty dětské věci, asi už nepotřebujeme nic. Mohli bychom buď nějakou adr, já už to vidím, co postavíme. Jo. Mám dva favority. První postavíme tohle z toho, to je taková superfuturistický 3D kino, tyjo. Čekaj, jak se tady otáčí. Tak. Kam my tě práskneme? Tak, mohli bychom možná si přitáhnout ještě trošinku toho provozu sem. Já už bych to nedělal nějak moc extra daleko dozadu. Tím myslím jakoby tady sem, že bychom tam táhli nějakou cestu, oni by tam bloudili, takový chudáci zoufalí. Tak uděláme to takhle. Tady sem dáme Eingang, jak říkají Němci. Byli vstup. Nová atrakce disco. Disco. Tak, bambusový výstup. Že bychom si postavili disco. To zní zajímavě. Horečka sobotní noci. Johnny Travolta. Tak. Půjde to takhle? Půjde to, jde to dobře. Jde to dobře, tam nějaký dlouhý fronty nebudou, ale... vyblej střevo se nám porouchalo. Tak, myslím si, že můžeme úplně klidně...
ještě testovací provoz a tady to dáme za 2,50. Ono to taky není jakoby žádná velká výhra, to 3D kino, takže tam nemůžeme pálit žádný velký věci, no jasně. A tak médium, to není tak špatný. Lepší mít drátem do oka. Tak. Jdem. Choďte si tam. Tak, a tady si myslím, že jsme udělali teďka takový jakoby malinký v vozovkách křídílko, který bychom měli trošinku ještě vyprtit. Nějaký stánek, dáme sem nějakýho dalšího uklízeče, jo. Protože s tím to nebudeme stíhat, tam by tady byl hrozný nepořádek, než kvůli bordel. Tak. Tak, a bude se jmenovat Hugo, utři to. Všichni jsou relativně spokojení. No, vydat, ten už tam drhne. Tak, co kdybychom tady udělali takovou širší cestu? Můžeme pokácet strom? Můžeme pokácet strom. Takže dochází i na částečné odstranění tady toho parčíku, jak jsem říkal na začátku, v tom úplně prvním dílu, že ho možná v budoucnu odstraníme. Tak jsme to teď minimálně částečně udělali. Cestu. Měli bychom si hejbnout, začínají se nám tady nějak srdcovat lidi. A tady bude dobrý, tady bude moc dobrý, když to takhle povídám. A suvenýry, nový stánek, tak ten hnedka vyzkoušíme. Tak, tady uděláme takhle, ať to nemusí obcházet kolem do kolečka. Tak, jo, to je moc pěkný, tady je takový prostor pro stánky. To bude super, půjdou do kina, pak půjdou na horskou dráhu a pak to vezmu tady tudy na druhou stranu. Haha, paráda, tak to vyšperkujem. Myslím si, že určitě budeme chtít, aby se tady najedli, máme tady hranolky, ty tady ještě nemáme, pokud se nepletu, takže dáme semle. Tak, jasně, přitlačíme na cenu. Zatím budeme opatrní, až standardních 15 centů. A tady dáme S our customers wishes. Tak, a to je všechno, že jo? Jasně. Tak, vedle toho dáme nějaký nápoj, ať to mají čím spláchnout. Jsou tu rozmazlení. Tak, paráda, je to všechno synchronizovaný. A já si uvědomuji jeden prohřešek, na který zapomínáme. A myslím si, že je to velmi důležitý. To jsou prostě ty standardní nejdůležitější věci. Tak, hajzlíky. Takhle. Tak když odstraníme strom, tak. Já nevím, jestli to má nějaký význam, ale já ty záchody hrozně nerad umisťuji přímo k cestě. Vždycky si říkám, ať tam mají trošku soukromí, že jo, ať si prostě poodstoupí. Ať jim tam nesmrdí pod nos a může to být klidně takhle. A jedem, můžete močit. Tak a další záchody by se hodily sem, ale tady musíme trošinku plánovat, protože tady takhle povedeme další cestu k dalším atrakcím. Donuty nám vynalezly, paráda. No. Tak mi to nějak nefungovalo, to otáčení, tady omlouvám se za... Zase. Tak dobrý. Dáme je semhle takhle. Tady zrušíme jednu lavičku. Pán na ní stejně nesedí. Takže... No tak. Pryč. Dáme tam cestičku.
cestičku a můžeme to udělat klidně takhle, jasně, jasně. Já si myslím, že to jim vůbec vadit nebude, že tam tu cestu najdou. Takový člověk, když potřebuje, tak vidí hodně daleko, že jo. A jdem. Záchodky necháváme zadarmo, nebudeme přece takový vydři duše, abychom nechávali platit za záchodky. Snad se na to natáhnou feťáci nebo něco takového. Tak a tady máme teda ten stánek. Jo, dostali jsme tam nějaký suvenýry, že jo. Příslušenství. Various novelty items. Custom stall. Jasně, ten prodává zboží z jiných jakoby stánků, to nepotřebujeme. Dynomask, to je docela pěkný. Safari toys máme. Suvenýry. Suvenýry má každý rád. Takže takhle. Postcard, jo. To jsou super suvenýry. Neboli SS. Tak a sem si myslím, že bychom mohli dát jednu takovou věc, kterou už jsem tady umístil na několika místech, ale vlastně jsem vám ji nějak moc neukazoval. Že ona není vlastně ani nějak extra důležitá, ale jsou tady takovýhle fotospoty. Nejsem si jistý úplně, jestli to jsou fotospoty, kde se fotí jakoby ti lidičkové a fotí sami sebe, nebo jestli fotí prostě ty atrakce, které tam jsou, nebo jestli fotí sebe atrakce. Možná bychom to mohli chvilinku sledovat, to uvidíme. Uvidíme. Tak, co nám tady chybí? Chybí nám tady odpadkový koše, rozhodopádně. Takže ty musíme takhle. Jo, špič. Dáme jich sem trošku víc. Protože lidi jsou čuňaté, jak už jsme si říkali. Takhle. A takhle. A takhle. A šups. Bench. Nejistě je tady ta dřevina, stejně já si nemůžu pomoct. Potom, když budeme dělat nějaký parky, jakoby tematicky zaměřený, tak třeba pěkný ten vesmír, ten mám hrozně rád, nebo sci-fi, abych byl přesnej. Tak tam se hodí takový ty sci-fi sedačky, vypadá to jak z rakety, nebo z nějaký bouračky. Ale tady prostě dáme ty klasický dřevěný. Jo, to je pěkný. Das ist schön. Tak, jak nám to tady běží? Tak, koukneme se, co si naši lidi, naši zákazníci myslí o té horské dráze. Tak, to akorát nám vyjeli. Paráda. Nová atrakce Motion Simulator. To je taky docela dobrá věc. To je takový raketoplán, do který vlezou lidi a on se různě jakoby kinkla a lidem se v tom dělá špatně, protože asi nic nevidí ven, takže... A je to relativně oblíbený, takže bychom ho mohli postavit. Počka, my jsme tady měli nějaký to disco. Jo, takže... Scénu je to tady v pohodě, na té horské dráze. Lidem se to očividně líbí. Jak to vypadá tady? Jo. Do kina se všem chce taky chodit, nikdo s tím nemá žádný problém, takže se podíváme o kousek dál, jak jsme na tom vůbec s cenou v tuhle chvíli. 83 tisíc, to jsme zvedli jenom o 6 tisíc, jo. To teda ní fmov. No tak. Co pak se to děje? Nechce mi to rotovat. Tak jo. A uděláme to... Kouknem se na to disco, co to je? To je odlučí adr, že jo? Crazy Golf, Dirt Jams. Cože? Počkej, to přece nebyl ten diskus. New Attraction Disco. Chairswing Diskus. Disco, aha, takhle. Tak to jsem čekal tady něco jiného. No ale proč ne? Tak, jak mi to sem prcnem? Takhle. Co, to by šlo, jasně, odsuď ven.
struktury tam. Jo, uděláme si tam takhle jednu. Jo, to půjde, to půjde. Pustíme to takhle trošku dál. Jo, takhle to bude stačit. Počkej, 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 počkej. Výlez a ještě si tady upravíme ten les. Tak. Brána. Zatím jsme již opatřím tak na cvičku. A Dino Burger. Já, bude mít hamburgery z dinosaurů, tyjo. To si myslím, že úplně ideální. Když někdo může žrat mamuty, tyjo. To si nedělám legraci normálně. Údajně, jak se na Sibiři nachází takový ty zamrzlý těla těch mamutů. Sakra. Jo, půjde to tady. Tak prý jako jsou lidi, kteří to jedí, to maso. Ono jako relativně asi mu nic moc není, protože to zamrzlo hrozně rychle. V té zimě se žádné bakterie nemnoží. Pravda, už se tam nějaký tuky snad mění na vosky, nebo jak jsem tomu pochopil. Ale jsou lidi, kteří to prostě jedí. Proč ne? A to mám z ověřenýho zdroje tohle z toto. Relativně ověřenýho. Tak. Takže toliko Dino Burgery. Tak, co ty nám tady ukazuješ? Medium, medium, medium. Paráda. Tak šup. Já si myslím, že ty si zasloužíš minimálně 3 dláče. A pak to budeme už tak nějakým způsobem tunit. Dino Burger. A já si myslím, že tady takhle vedle hajzlíku postavíme Dino Burger. To je Dino Burger, jasně. Mám tady donuty a Dino Burgery nový. Ta investice a to při nastavení toho výzkumu se prostě očividně vyplatila, takže mám z toho radost. Já jsem to teda jako viděl, že takhle bude fungovat, ale mám z toho radost, že to vidíte i vy. 15, raz, 2, 3, 15, raz, 2, 3, 15, raz, 2, 3, 15. Tak a tady. Co se dává na Dino Burgery? Jasně, okurčičky, sejreček a kečupíček, jo. Tak proč ne? Tady nám někdo něco říkal. Jasně, opilý viking má nějakou bezpečnostní zastávku. Vychytanou. Tak, to bychom měli tohle. To je jasně nějaký bordel po zemi. Tak, myslím si, že bychom si zasloužili sem nějaký koš odpadkovej. Tak jdem proti hajzlikům. Můžu vyjazovat, co tam udělají. Nebo neudělají. A nějakou tu... A už tam stojí nějaký lidi. Ale na atrakci ještě nikdo není, že jo? Nikoho tam nevidím. Tak nějakou tu lavičku. Si mají kam sednout, lemrlíní. Akvárium tady máme, paráda. Tak a sem vrzneme ten motion simulator. Kolik se nám zvýšila hodnota parku, mi řekněte. 87, to taky není moc. To bylo 83 předtím, že jo? A tak lepší šnit, že jo? Tak, budeme pokračovat v pilném stavění a tady motion simulator. To je taková hodně pohledná atrakce, tu mám hrozně rád. Tak, třeba tady jsem takhle. V les tematický. No to je hrozný, tyjo. Raketopan bude tam mít prostě nějaký bambusový domeček, ne? Tak já si myslím, že asi tady uděláme výjimku. No pak teda řve, že se to sem jakoby tematicky nehodí, jo, když tam máte ten park třeba laděný do nějakého... Máte laděný do nějakého tématu a teď tam vrznete něco jiného. Tak vám ta hra začne řvát, že se tam nehodí, že byste to měli zbourat. Jinak lidi budou, já nevím, asi nespokojení, nebo prostě budou mrmlat, nebo psát špatný recenze. Z čehož teda nemám nikdy moc radost, ale vždycky se snažím to nějakým způsobem, tudy ne, vyřešit. Tak, ještě frontu.
A já už to vidím, že bych si rád dal v nějakým dalším díle sci-fi laděný park. To vypadá hrozně pěkně. Tak, šup tam s tebou. Kaž se nám. Jo, takhle to funguje. Zavřou se prostě dveře, odpojí se rampa. A jedem. Mixer, ty. Stav bez tíže. Jo, tak to je klasický médium. Myslím si, že na něj jsem dával $3 a že to bylo úplně v pohodě. To zkusíme i teďka, uvidíme. Uvidíme, jak to budou návštěvníci unášet. Tak. Tak co? Začneme chvilinku šmírovat, kolik máme. Ještě máme chvilinku času, takže sladkotoč nám opravili. Najmeme si ještě jednoho mechanika. Ne, mechanika, ne, kecám. A nová atrakce Hershey Stall. To jsou takový ty sladký věci. Takový ty pusinky a podobné věci zabalené do těch papírů s tím práporkem, jestli se nepletu. Tak, tady si najmeme tebe. Janitora 5. Přejmeneme na Jenda Seberto. A aby toto bylo hezké, tak si sem dáme nějakýho baviče. Neboli entertainera, jasně. Panda se škrábe na zadku. Tady mu můžeme změnit různý kostýmy, který nosí, takže panda, slon, nějaká halloweenská dýně, která se hodí do těch hororově laděných parků, mimozemšťan, cowgirl. Tady je totiž jakoby téma, jestli se nepletu, divoký západ. Mně se teda moc nelíbí, abych pravdu řekl, a ty levely, které prostě mě tlačí do toho, abych stavil tady ty tematicky zaměřený, nebo atrakce zaměřený tematicky na ten divoký západ, tak jako nechávám bokem, ale to je prostě asi tam, aby se to tam nějak nebylo. Máme tady žraloka, což ještě z toho jsou, teda tady zku, a tygra, který je zda tady z Wild, který si tady v tom let's play taky určitě ukážeme, ale v nějakým jiným dílu. Tak. Jasně, ten je z toho vydřenej chlapeček. Počkej, co nám k tomu řekneš? Ty, co k nám to řekneš? Skvělý bavič, paráda. Jasně, očividně se mu zdá, že ty naše věci, které tu prodáváme, jsou docela levný, což je super. Tak možná tady uděláme, protože nadával, že utratil skoro všechny své peníze. Tak poslední věc, kterou tady v tomhle tom dílu ještě uděláme, bude to, že sem dáme bankomat. Ne, tady to nenajdeme, najdeme to tady, tady a tady. Tak, šup tam s ním. Další bankomat, utratí peníze, vyberu si nový a utratí další. Tak, to bychom měli. Tak, jak nám to tady kvete, rozkvétá, vzkvétá. No já myslím, že je to úplně super, když si vzpomenu, s čím jsme začínali na začátku. Ta horská dráha je taková střídmá, má dobrý hodnocení, ale představoval bych si trošku víc takovou zatočenou. Ale na to se asi podíváme, možná ne příště, ale třeba v nějakým jiným scénáři si to zkusíme postavit trošku líp. Takže já vám pro tuhle chvíli moc děkuju za pozornost. Doufám, že se vám to video líbilo. Pokud se vám líbilo, tak mi dejte třeba palec nahoru. Pokud se vám nelíbilo, tak mi dejte palec dolů. Každopádně se mějte suprově a já se těším, že se potkáme u dalšího dílu Let's Play z Rollercoaster Tycoon 3 a nebo u nějakého jiného videa. Mějte se zatím. Čau.